Děti, za vámi přišel podívat zase po roce s celou svou družinou, abych si ověřil, jestli plníte všechno, co jste mi slíbili. Jestli jste hodní, pomáháte, nezlobíte. Co, Aničko, začneme u tebe. Co? Jo. Plníš všecko? Jo. Mamko? Jo. Opravdu? Ano, je šikovná. Lani je hřích. Anička ne. Jak se ti líbí ve škole? Dobře. Jo, a který předmět máš nejradši? Geometrie. Geometrii? Jaké všechny geometrické tvary umíš? A však je to tvoje oblíbené, jak to, že to neumíš? Kruh, čtverec, Kruh, čtverec, obětník, jo. Kouli, krychly, krychlí, jo. A kolik stran má krychle? 4. No. Víc. Nevím. Počítej. Já nevím, kolik. Kostka, Ani. Kolik má stran kostka? 4. Ne, na kolik je na kostce čísel? 6. No, Vidíš. 6. A co Vašík? Co, taťko? neuvidíme. Vaši, co? Co? Jak jsi na tom? Dobře nebo špatně? Dobře. Ale mohlo by to být lepší, že? Tak odnesem? To já nevím, co tam máš psané ještě. No, že odmlouvá někdy Fakt? Vašíku. A že si nechce uklízet své hračky. Je to pravda? Tak čertí, já myslím, že to Je to pravda? No. To možná nechal, když slíbíš, že se polepší, co Vaši? No, já nevím. To slibovali vedle dole žela, taky už je v pytlu. Ale už je to lepší. Ale on právě, že já musím říct, že Vašík strašně se v tom polepšil. Ano, on se snaží. Tak ještě podmínečně na rok. Děda ručí za to. Já si tě tu založím. Dobře, dobře, ale když to poruší, tak půjde i děda. Ano, budeme. Jo. Ty se nesmí, k tobě se vrátíme, jo? Tak, Aničko, a máš ráda ve škole i třeba tělocvik? Jo. Jo, tak čerti, já myslím, že jdeme... Aha, tak skočíme si, ale pohodě. Nebo budeš muset říkat básničku, lepší skákat přes Pětkrát. Ne, nebudu. Co? Ani to zvládneš. Ne, nejdu. Tak čerti, dej to trošku níž. Tak, no. Přeskočí. Tak víš, čerte, víš. Tak. A pojď ještě, jo? No nebyl skok, znova. 2, A ještě. 3, Tak. ještě No. dvakrát. Ještě dvakrát. Ještě dvakrát. 4, No. 5. No super, tak Vašík, Vaši, půjdeš taky? pojď. Děda ti to ukáže klidně. Dědečku, pojďte taky. Ne, Vašík to za dědu udělá, že? 2, Super. 3, 4, 5, Rychle, pojď, jo. 6, 7, 8, 9, 10. Super, Vašík. No. A teď děti, jestli jste si pro nás nachystali nějakou básničku nebo písničku. Můžete je spolu. Mikuláš, přišel čtvrtý na guláš. Mikuláš, donesl nám čas. Tak jak to je? Donesl nebo přinesl? To je synonymum, čert. Co to je? Bylo to moc hezké. Ano. Přesně. Tak, andělci. Pojďme podělit děti, Anice a Vašíkovi. Dobré, držíš? Není to. A teď už Teda. teda děti jenom zbývá, že my ještě... Ještě anděl má pro vás. Ano. Tak, máme tu takové speciální, andělské, předposlední pomazání. Už je máme označené. Tak a děti, aby to fungovalo, tak aspoň týden neumývat, jo? No a teď už teda zbývá, abyste mi slíbili, že budete plnit všechno, co jsme se domluvili, že se zlepšíte, Vašíku, omlouvání, budeš víc pomáhat, Aničku, že pořád bude bavit ta geometrie s tím kvádrem, jo? Skrychlý. Rychle, kolik má teda stran? 6. Dobře ty. A já si to zase za rok přijdu zkontrolovat, jo, děti? Vaši, jo? Jo.
Tak se mějte hezky, pěkné těšení na Ježíška a za rok zase na shledanou. Jo, tak na shledanou. Děkujeme pěkně. No. Jen so like